Vážené dámy a pánové, v prosinci letošního roku uplyne již 70 let od zmizení legendárního hudebníka Glenna Millera. A my jsme si pro vás připravili v rámci 9. ročníku Mezinárodního jazzového festivalu právě vzpomínku na tohoto legendárního hudebníka. Do Klatov přijede Czech Big Band Company, v jehož podání uslyšíme známé melodie, jako je Americká patrola, Chattanooga Chuchu, Půlnoční serenáda a ještě další a další známé melodie. Koncert se koná v Kulturním domě v Klatovech dne 7. listopadu od 19 hodin a lístky můžete zakoupit v našem předprodeji. Těšíme se na vaši návštěvu.